Ahoj, já vás tímto vítám u dalšího videa. Dnes se podíváme na to, jak si jednoduše a za rozumné peníze postavit externí SSD disk pro váš Apple Mac. Využijeme k tomu tady externí rámeček od firmy Axagon a tady NVMe M2 disk od Kingstonu 2 TB. Jak všichni možná dobře víte, tak Apple do svých počítačů dává SSD disky, které nejsou upgradeovatelné a nelze je vyměnit. A za větší kapacitu tohoto úložiště si skutečně říká neuvěřitelné peníze. Když se podíváte na nový Mac Mini M2, který v základu stojí nějakých 17,5 tisíce, což vůbec není špatná cena, ale jeho interní úložiště je pouze 256 GB. A když se podíváte na stránky Apple a navýšíte si tu kapacitu na 2 TB, tak si připlatíte a poslouchejte neuvěřitelných 24 tisíc. Skutečně já bych vám to nedoporučoval. Možná bych si připlatil těch 6 tisíc za 512 GB, ale rozhodně ne nic víc. Já si většinu svých Maců kupuju se základním diskem a následně používám externí disky. Již dlouhou dobu používám tady ty Samsungy T5 a T7, což je skvělé řešení, ale úplně to nemíká rychlostí a ta cena za 2 TB si také připlatíte nějakých 4 tisíce korun. Ale v porovnání s těmi 24 tisíci od Apple je to skutečně směšné. Pokud jste jako já a stříháte videa, tak těch 500 GB vám za chvíli stačit nebude. A proto jsem se rozhodl, že si postavím svůj externí disk za rozumné peníze. Co míním tím, když říkám za rozumné peníze? Tady ta kombinace, kterou já jsem vybral, to znamená rámeček od firmy Axagon a Kingston M2 NVMe disk, vyjde na nějakých 2880 korun z daní, což je v porovnání s tím Samsungem T7 o nějakých 1100 korun levnější. A co víc, tenhle ten rámeček, který je označen jako 10G, slibuje vyšší přenosovou rychlost než ten Samsung T7. Ale znáte to, slibem nezarmoutíš. Tak se na to pojďme podívat, jak na tom ve skutečnosti z rychlostí tenhle disk bude. Mohli byste si říct, proč si raději nekoupit hotový externí disk? No má pro vás hned několik důvodů. Sestavením vlastního disku ušetříte peníze. Tato kombinace vychází o nějakých 1200 korun levněji než Samsung T7. Dosáhnete vyšší přenosové rychlosti a získáte možnost pozdějšího upgradeu disku. Navíc ten starý disk pak můžete použít například v PC anebo v iMacu. Co tedy k tomu budeme potřebovat? Budeme potřebovat externí box a budeme potřebovat vlastní NVMe disk a nůžky na otevření toho disku. Tak jdeme na to. Nejprve otevřeme ten rámeček. Výborně, to jsou bundičky na připevnění toho disku. Je tady i kabel a je to kabel USB-A, USB-C s tím, že má tu Ačkovou, Cčkovou redukci. Co mě překvapí je, že ten kabel je poměrně krátký. Já odevřu a můžete si všimnout, že má nějakých 20 cm. A je taky poměrně tuhý. A podíváme se na ten rámeček. No. V porovnání s tím Samsungem T5, podívejte se, jak je to krásně malinký. Dále tady také máme teplovodivou podložku pro chlazení disku. Rámeček je totiž z hliníku a tady ta teplovodivá podložka umožní to, aby se vlastně disk dotýkal přímo toho pouzdra a aby se mohl chladit. Protože pokud se disk přehřeje, může dojít k zpomalení rychlosti anebo dokonce k chybám při zápisu nebo čtení. Možná by vás zajímalo, jak jsem tenhle ten box vybíral. Já jsem ho vybíral tak, aby měl přenosovou rychlost, kterou udává výrobce 10 gigabit za sekundu. To znamená, tyhle disky jsou označené 10G. Poměrně lehkej. A rozbalíme si ještě ten vlastní disk. Co tomu nechceme. Tak. Super speed USB-C 10 gigabit per second. Tenhle ten rámeček podporuje jak NVMe disky, tak SATA. A já vás upozorňuji, kupte si ten NVMe, protože s tím NVMe diskem dosáhnete větších rychlostí než se starým rozhraní SATA. Podívejte se
jak úžasně malinký ten disk je. Moc nechápu, teda chápu, peníze. Proč Apple nedává takovýhle disky do těch svých počítačů, tak jako to dělá většina výrobců PC notebooků. Protože nám by velice usnadnili potom ten upgrade. A oni prostě chtějí ty naše peníze. Takže vidíte disk a podíváme se do návodu, jak ho nainstalovat. Nejprve musíme sundat zadní kryt. Jo, tady je šipka na tom. Jo, jednoduše. Po sundání toho zadního krytu bude celý ten vnitřek toho disku vysunout. Nebudu vám říkat, jsem poměrně dost překvapený tím, že vlastně vevnitř skoro nic není. Vidíte, je tam jeden čip, to bude nějaký řadič a to je všechno. Instalace disku je snadná, protože když se podíváte, jak tady je takový výřez, který vás perfektně navede k tomu, abyste tam ten disk správně zasunuli. Ten disk tam jde zasunout jenom jedním způsobem, kdybyste se pokoušeli na druhou stranu, tak to nepůjde. Koukám, že součástí rámečku nejsou šroubky, ale jsou tam takové instalační umyčky, kterými ten disk zajistíte. Nandáte a zacvaknete. A jak vidíte, disk je v rámečku nainstalovaný. Nyní jde tu teplovodivou podložku. Má folii z obou stran, takže já stoupnu tady tu, jo, už to jde tady z té strany. Pokusíme se trefit tak, aby podložka byla po celém disku. Je folie z druhé strany a teď už nezbývá, než rámeček zavřít. Opět je to snadné, protože tady je výřez na ledku. Hodně uživatelům se stěžovalo, že to tam moc nejde. On to chce trošku tu podložku pomačkat. Je to taková vlastně modelína. Pomačkat, aby se roztáhla a aby vám to nebrzdilo, když to tam zasunujete. Tak, a je tam. Nyní nezbývá nic jiného, než nainstalovat tady ten zadní plate a já trošku vyleštím. A podívejte se, disk máme připravený k použití. Pojďme se podívat na to, jak je na tom ten disk rychlostí v porovnání tady s tou T5 a v porovnání s interním diskem, který je tady v tom MacBooku Pro M1. Tenhle MacBook má tu nevýhodu, že má pouze dva USB-C porty. To znamená, když dobíjíte, máte už jenom jeden port na ten externí disk nebo na další příslušenství. Tak, připojíme a jdeme na to. Povolit připojení příslušenství. Ano. A následně vidíte, že připojený disk není čitelný. Není čitelný z toho důvodu, že není naformátovaný na Mac. Takže máte možnost vysunout, ignorovat anebo inicializovat. Dáme tedy inicializovat a otevře se vám disková utilita. V diskové utilitě je potřeba tento disk sformátovat na formát, který si budete přát. Pokud disk chcete používat na Macovi a chcete ho používat i na PC, tak ho musíte sformátovat do formátu XFAT. Já ho budu používat pouze na Mac zařízení, takže v mém případě vyberu formát APFS. Nyní je potřeba disk pomenovat, takže já ho pomenuju externí SSD 2 TB a dám smazat. Chviličku to zabere a disk se naformátuje. Vidíte, už je připojený do systému. A pojďme si tedy změřit, jak je na tom z rychlostí. Já k tomuto používám aplikaci SpeedDisk od firmy Blackmagic. Blackmagic Design je firma, která dělá software DaVinci, takže SpeedDisk. Nyní se tedy změříme nejprve ten interní disk, který je přímo tady v tom notebooku. Start a to je rychlost. Vidíte čtení 2642 a zápis nějakých 1819 MB za sekundu. A jak vidíte, rychlost zápisu je 2288, takže nějakých 2300 MB za sekundu a rychlost čtení je dokonce 2800 MB za sekundu. Tyhle disky, které Apple dával tady do toho MacBooku Pro M1, jsou skutečně velice rychlé. Ale nedá se nic dělat, mám tam jenom 256 GB, tak pojďme se podívat, jak rychlý je tenhle ten externí disk, který jsme si sestavili. Musíte vybrat cílový disk, externí SSD a pustíme to.
Tak jak vidíte, tak ta rychlost je velice slušná. Není to tady slibovaných 10G, což znamená nějakých 1000 MB za sekundu, ale samozřejmě to je teoretická maximální rychlost, kterou byste mohli dosáhnout. Tady vidíte, že rychlost zápisu je nějakých 864 MB za sekundu a rychlost čtení je 840 MB za sekundu, což jsou skutečně velice, velice slušné hodnoty. Tak pojďme se podívat tedy, jak dopadne tady ta T5, z které dneska zcela běžně stříhám bez problémů v DaVinci 4K videa. Opět musím zvolit cílový disk a jdeme na to. A jak vidíte, v tomto případě ta rychlost je víc než o polovinu pomalejší než u toho disku, který jsme si tady sestavili. Rychlost zápisu je tedy 363,7 MB za sekundu a rychlost čtení je nějakých 384. Jak si můžete všimnout, je to více než o polovinu pomalejší než u toho disku, který jsme si tady sestavili. A to už možná bude znát i při střihu videa. Pokud vás zajímalo, tak dělal jsem tady na kanále i video na ten Samsung T7, abyste si mohli porovnat vlastně v té podobné cenové kategorii, i když tenhle ten postavený disk vychází levnějc, jak na tom ten Samsung T7 je. Tak jak vidíte, když porovnáte tenhle disk, který já používám běžně pro střih svých videí, s tímhletím diskem, který jsme postavili, tak ta rychlost tady na tom disku je více než dvojnásobná. A to už možná bude znát i při střihu videa. Pokud vás zajímalo, tak dělal jsem tady na kanále i video na ten Samsung T7, abyste si mohli porovnat vlastně v té podobné cenové kategorii, i když na ten postavený disk vychází levnějc, jak na tom ten Samsung T7 je. Tak co tomu říkáte? Podívejte se, jak ten disk je nádherně elegantní a 2 terabajty můžete mít za necelé 3000 v porovnání s těma 24000 samozřejmě rychlejšího disku od Apple. Ale tu rychlost si myslím, že nepoznáte. Já doufám, že se vám tento návod líbil a že vám pomůže ve vašem rozhodnutí, jestli si koupit hotový disk anebo jestli si postavit svůj vlastní. Pokud se vám video líbilo, dejte mu like, sdílejte ho a pokud nechcete přijít o žádná další videa, nezapomeňte dát odběr kanálu. Já se s vámi tím doloučím a těším se s vámi na shledanou u nějakého dalšího videa. A doufám, že jste se zase něco naučili.